Takže vítejte u... Dobrý pozdrav, takže čau lidi, já jsem Gogi TV a vítám vás u další videa a dneska si zahrajeme poprvé Crystals. Ano, Crystals. A neskutečně mě baví Crystals, protože je to hrozně dobrá hra a teď mě nasral mobil. Tak jo, vytěžíme si několik ironů a potom bychom šli ta prodeja. Dal jsem si kit horníka, kdyby někdo chtěl vědět, a hraju na serveru Game Team. IPinu máte v popisku videa, nebo napsanou tady v rožku, v pravém, levém, nebo dole v pravém, nebo dole v levém. Jo. A konečně jsem teda našel takový program na stříhání videí do Camtasia Studio, takže jo, a jo. Já si tu tady takhle tady nějaký věci tady. A kámo, ty je master. Ale není to. Je takový youtuber, který ho znám. Jinak Mastra.cz máte v popisku videa. Protože je to borec. Udělal hate na Dominika TV, což jsem taky dělal hate. A u něj to má už ta víc zhlédnutí než u mě. A hrozně mu za to děkuju, že to udělal na toho parchanta. A přijde chvilku. Jo, a taky kámoš, ta vlastně master, taky zmiňoval, že je ze Znojma. Takže tak. Tak jo, takže zmiňoval, že je ze Znojma a kdyby se někdo ptal po mým texture packu, tak ho máte taky v popisku videa, protože je to skvělý texture pack a mně se to hodně líbí. Se hrozně líbí a máme ostrostrojku. Já bych si tam dal ještě síla ohně 2 a ještě ostrost 3, aby jsme měli o Sharp 4. A potom si budeme všechny prostě zabíjet, chápete? Tak jo. Síla ohně. Tak a tak. Aha, 7 potřebujeme. Zkušenosti 7. Tak jo, máme 7 zkušeností a taky vám baví tohle. Sakra. Láli fáli, já nic. Jsem mu chtěl rozbít kovedenu, co tam jakože dělá. My jsme blue. A furt nemáme zničený, protože tady byl někoho zničený krystal. Tak jo. Máme síla ohně 2, takže kolik stojí? Sharp 3, jo, 20, tak jo, to je v pohodě. A vlastně tohle asi bude ta rychlá hra, protože vidím, že tady jsou už skoro všechny krystaly rozbitý, kromě nás a red. Takže tak. Takže je to trošku na nic, no ale v pohodě. To se to tam nebude renderovat tak dlouho. Jo, tak jo. Jdeme si tady udělat Sharp 4 a potom bychom tady šli na ně. A potom další krystal bychom třeba udělali nějakou challenge, třeba musíme mít
tamhle musíme mít 100 zkušeností, aby jsme tamhle mohli potom enchantit a tak. Takže by to byla možná dobrá výzva. A jde se zabít, Všichni mají zničený krystal, kromě nás. Takže tak lidi a jdeme na to. Jdeme je zabít. Doufám, že je nezabijou, protože to by teda bylo rychlý a to já nechci. A jdeme. Kašleme na to, jdeme. To bude ta rychlý žíra, protože prostě chápete. Jdeme si je vydrtit, protože v pohodě prostě mají všichni zničený krystal kromě nás. Takže vlastně pohoda. Jo, pokud se někdo ptá, není tohle redstone, je to diamant, jenom jakože v červené barvě. A tak jo. Ten je full dia. Do prkaky. Hej kámo, nech mě. Please. Jsem si tam myslel, že prostě chápete, ale ne. Jsem myslel, že jsou takový srabavé, chápete, že prostě tak. Já bych se zaútočil, kolik stojí ten teleportační luk. $40 asi stojí. Tak jo, jdeme si na ně našetřit, protože potom se teleportneme k někomu a tam je potom všechny vyzabijíme, takže tak. A mě to nedělá problém, ale doufám, jakože naši ty všechny nezabijou. Ale nevím teda, no. Budeme se snažit, protože jsme borci a mě nebaví šetřit na ten teleportační luk, ale je to výhoda. A Yellow už bylo eliminováno, takže už zbývá. Aha, Red má doplněný crystals. Wow. Tak to je trošku na nic. Jsem si řekl, že tady někdo je. Tak jo. Nešetříme si. A Green bylo eliminováno. Takže lidi, je to naše možná, je to naše. Chápete, takhle rychlá hra. Chápete. 40, máme 40, jdeme si je rozbít hezky, protože mě fakt serou. Teď máte nějaký iron, protože mě nezajímá ten iron. A obchodník a jdeme. Tak jo, máme teleportační luk. Tak jo lidi, jdeme na to. Jdeme se vyzabíjet, kámo. Tak jo, už mi vlastně red a blue, takže bychom jim mohli rozbít krystal. A ještě teda zjistit, jakou jsou stranou. Redáci. Já myslím, že tady tou ne. Jo. Wow. Oh yes. Jdeme, rush. Okunda. Omala. Tak jo lidi. Málo jsme zemřeli.
Tak jo, jdeme na ně. Já tady furt. Co? Jak to, že mě to neportlo? Jak to, že mě to neportlo, sakra? To mě... Já důráš. To je fakt divný. Proč mě to sakra neportlo? Já jsem si... Onom to jakože... Že jsem právě že někoho zabil, ale... Že by jsem na takovou dálku někoho zabil? Ne. Takové lidi. Aha. Ten má asi power, kámo, tamhle 3. Ale jak... Ty vogo, mami. Dáme si pyromanka, aby jsme někoho aspoň mohli zapálit, aby byla prča. Tak jo. Tak jo, jdeme na ně. Doufám, že jsem ho zhodil. Nezhodil. Jdeme na ně. Tak jo, jdeme si je rašnou prostě. A i když to prohrajeme, mě to vlastně nevadí. Jakože na první hru tady z naší série zase je to dobrý. A dobře. Dobře. Jasně. Kámo, si vezmu nějaký jídlo, protože furt umírám na hlad. Jo, jdeme na ně. A prostě tak, to musíme vyhrát ještě. Dobře. Jdeme prostě udělat normální dřevěný prostě ironový meč, protože mě to fakt už sere, ale fakt doslova sere. My máme zničený hajzlíka. To jak? Oni nám zničili. Hodám zničte ho. Co jsme dostali? Nic jsme nedostali. My máme zničený krystal. Hezky. Hezky jsem mu pomohl. Jebíme na tu zlatou. Tak jo, lidi.
Já doufám, že by tohle už by stačilo, protože jsme prohráli a pokud se vám to video líbilo, nezapomeňte dát like, popřípadě odběr, já se s málo učím a já mám šíby v prdeli. Tak jo, a džusa.